Ahojky krásky, vítám vás dnešního videa a dnešní video bude zřejmě docela dlouhý, vzhledem k tomuhle všemu. Protože točím video na oblíbence za rok 2014, takže takový the best of monthly favorites 2014. A mám tady poměrně dost věcí na mě. Protože víte, že já toho nikdy nebývám zase tolik v oblíbencích, ale tentokrát je toho docela dost. Protože je to přece jenom za celý rok a vážně, když jsem si prohlížela věci, které mám a které jsem v roce 2014 používala, tak jsem zjistila, že jsem používala asi jako všechno. Takže jsem musela vybrat fakt to nejlepší. A já začnu, nemám to seřazený podle kosmetiky, pečující a doví čeho. Prostě co vezmu, to vám ukážu, jo. Takže jako první tady mám lak na vlasy od Elnett, je to teda od L'Oreal Elnett. Ten je úplně nejlepší ze všech laků, co jsem tady jako vyzkoušela, vyhovuje mi jak vůní, tak prostě i těma vlastnostma nelepí. A dobře se vyčesává, ani nemastí nějak vlasy, takže ten prostě je za mě top. A určitě si koupím další, protože já jsem zkoušela takových laků na vlasy, no až hrůza, protože jsem chtěla jako najít ten dobrý, ale vždycky, ale prostě vrátila jsem se k tomuhle a jiný už nechci, takže zase půjdu tady do tohohle. Tenhle ten, a jí se mi líbí ten obal, prostě takový, určitě takový luxusní. Budu házet asi za sebe. Pak tu mám odlakovač od Isany, který má pěkný balení zase, má to pumpičku, která teda funguje i jako dávkovač, když to nahnete, tak to z toho teče. Ale tak to mě nevadí, já to nějak nenakláním, ale do tašky bych si to asi dát nechtěla. No, ale je fakt super, krásně voní, po až to zaschne prostě na těch rukách, tak to pěkně voní, nesmrdí to po acetonu, že byste se úplně u toho dusili, prostě to pěkně voní po, nevím, po čem, co to je. Nevím, co to je za vůni, ale voní to prostě pěkně a hrozně rychle odlakovává. Třpitky teda moc ne, nevím proč, ale normální lak to jde hned dolů. Takže tenhle určitě doporučuju, od Isany je i levné, je tam toho kolik, 180 ml. Jako jo, je to rychlej pryč, ale jako za 35 korun, jako je to skvělý odlakovač a půjdu do něj určitě znova. Dál tu mám tělový mlíko od Dove, tady tohleto, úžasně voní, prostě není to úplně extrémně silný, ale přitom je to docela výrazná vůně, ale není to takový, že by to někomu třeba možná vadilo, nevím, možná někomu by to vadilo, ale mě teda ne. A je v tom úplně takovej lahonkej shimmer, takže na léto je tohle mlíko úplně jako fakt krásný, když to dáte takhle prostě na pokožku, vyjdete na sluníčko, je z vás Edward Cullen. Prostě se hezky lesknete a hezky voníte a hezky jste hydratovaní, takže tohle taky určitě doporučím. No všechno tady z těch oblíbenců doporučím, protože jsou fakt dobrý. Takže tak super. Dál moje stálice a vždycky se k němu budu vracet. Je to můj milášek Biohar. Není z drogerie. Je z lékárny a prostě pomáhá na růst vlasů, na růst nových vlasů, když třeba trpíte pleší jako já, tak tohle fakt jako mi pomohlo a i mi potom začaly trochu ty vlasy růst rychleji, narostly mi i nový takhle takový ty podrosty, takže vidíte, že tady jako mám takový nový miniaturní vlásky a teďka přes zimu jsem to teda tolik nepoužívala, protože já nevím, mě to hrozně vysušuje pokožku v zimě, takže až ta pokožka bude moc dýchat pořádně, tak zase začnu používat, takže někdy na jaře, možná už teďka začnu, nevím, uvidím, kdy začnu, ale určitě zase začnu. Takže pokud vám třeba padají vlasy, potřebujete, aby vám třeba rychleji narostly nový, tak tohle určitě pomáhá. Pak tu mám zase něco na vlasy a je to tužidlo od Subrýny, a tady to kadeřnický. Teďka do něj dali nějakou novou vůni a voní mi to jak nějaký pomeranč, možná pomeranč,
Nevím, ale je to takový hodně sladký, ta předtím voněla trošku líp. Ta voněla tak jako víc kadeřnicky, tady je to takový hrozně převoněný mi přijde, ale to tužidlo je úplně bestovní a jiný, ani tohle už jiný tužidlo vyzkoušet nechci. Fakt hezky drží, udělá takový docela pěkný objem na vlasech, neslepuje a fakt drží. Takže tohle taky doporučím, protože všechno doporučím. To mám pěnu na holení od Balej, mužskou, ale je vážně super, stačí trošička a udělá to fakt mega pěnu, protože to je prostě určený na fousy. A proto stačí jenom trošička, pokrutím celý nohy, jo, a dobře se s tím holí, prostě potom ta žiletka dobře klouže. A je to super a není to tolik nevysušuje to pokožku potom, takže super. Mužská, ale lepší. Pak tu mám klasiku. Micelární voda od Garnieru. Má krásný balení, je veliká, takže vydrží dlouho. Já tady tu už mám fakt skoro celý rok. Já nevím, jak dlouho ji mám. Já už ani nevím, ale určitě jako víc jak půl roku asi mám. A jo, vidíte, nejsem ještě na spodku a určitě si asi koupím další, protože tady to není takový to chemický, že mi to pak přestane vyhovovat na pleti, ale tohle mi prostě vyhovuje pořád, protože to je vlastně voda, takže na ty nic neskazíte. A perfektně se s ní odličuju, ne odličuju, já s ní oči neodličuju, ale doodličuju. Prostě to, co mám nějaký takový ty zbytky třeba ze sprchy, tak to tímhle doodličím a odličím i pleť, takže to tu pleť hezky vyčistí, že vidím, když mám jako třeba špinavou pleť, že to prostě ten tamponek není čistý, takže to je známka toho, že to fakt dobře čistí pleť. Takže taky doporučím. Tak, čím se teda odličuju ve vaně? Teďka jsem nejvíc používala tady tu pěnu od Alverde. Má to takovouhle pumpičku a vytlačí se taková jemná pěna. Svůjní jabka, prostě úžasný, prostě mi to vyhovuje na pleti, není to žádná toxická vůně, prostě že by mě to dusilo, je takový jemný, jablečný, takový svěží a fakt mi to odličí make-up, řasenku, linky, všecko. Neotvírat oči, jo? Až po obláknutí otevřít oči, protože to štípe. Tak tohle, i balení je pěkný, takže to chválím. Pak další naprostá klasika, co to je, kokosový olej, tady to je od Purity Vision a prostě já to mám jako vydloubenou děuru, protože já to hlavně používám na nechty po odlakování, abych je trošku vyživila a i na tu kůžičku okolo, aby nebyla taková jako tvrdá, suchá, nedělaly se mi tolik záděry, takže na to to fakt pomáhá. Používám ho třeba i na pleť nebo na vlasy. Prostě nemůžu stěžovat, prostě kdo nemá kokosový olej, měl by mít. Nesmí chybět prostě žádný kosmetický sbírce. Pak když už jsem teda se někdy odličovala, tak tady s touhle vodou odličovací jemnou, je jemná, je teda pro citlivý oči a můžu se používat i s kontaktníma čočkama. A je teda od GIA, byla jsem v nějakém Ladyboxu a je fakt jemňoučka, neštípe v očích, krásně odličí, rychle a dělala jsem na něj už i recenzi, takže pokud se chcete podívat, můžete kouknout na mém blogu. Takže to je super. Pak další věc od GIA je denní krém kozí mléko, který je úplně úžasný a určitě si ho koupím znova, protože úžasně hydratuje, nádherně voní, je jemný, není hutný, nemastí, ale přitom dobře zhydratuje pleť. Jo, takhle balení je kolik 30? 50 ml. To vypadá hrozně maličkatý. Ale je to 50 ml a prostě ta vůně je úplně božská. Celý ten krém je naprosto božský, asi nejlepší krém, který jsem kdy vyzkoušela, takže každopádně se k němu vrátím. Ten je super.
Tak, nejoblíbenější make-up roku 2014 a asi i nadcházejících let je Maybelline Affiniton. Prostě zkoušela jsem hodně make-upu, ale žádný mi nesedl tak dobře jako tady ten Affiniton. Prostě ta struktura je taková, že on vážně dobře kreje a přitom nedělá žádnou velkou vrstvu, prostě vypadá přirozeně i dobře zakreje a sedí mi i ten odstín, jako nejvíc asi ze všech, jo. A i bez pudrování, i s pudrováním vypadá pořád dobře a nemastím se nějak. Jo, mám ho na obličeji celý den v práci, jo. Laskla jsem jen trochu čelo, protože to jediný jsem nepudrovala a pudrovala jsem jenom odsaď. Takhle, tohle jsem pudrovala. Takže tenhle určitě doporučuju, i když mám suší pleť, tak nevysušuje a přitom je matnej, jo. Takže úžasný make-up. Pak, další věc od Maybelline, nejoblíbenější bronzer je Dream Terra Sun od Maybelline. Škoda, že už ho nevyrábí, ale já si myslím, že ho snad asi nikdy nespotřebuju. Jako já ho používala fakt celý rok a vypadá, kdyby byl úplně netknutý. Nechápu. Nejc krásně, moc silně voní, ale jo, dobrý. Má v sobě teda lehký cpitečky, které ale na pleti nejsou absolutně vidět, takže se nemusíte bát. No vlastně. Nemusíte, protože už si ho asi ani nekoupíte, ale až mi přijde výplata první, tak dokoupím nějaký věci, já si udělám nějakou giveaway, ale už mám tenhle ten v tmavším odstínu pro vás schovaný. Takže se můžete těšit na ten. A jinak tady to je ten světlejší a ten mi vyhovuje teda teďka v zimě, ale ten tmavší jako taky, jenom prostě se musí nanést v takový jemnější vrstvě. On takhle je takový zlatavý na ruce, ale jako na pleti se nějak netřpití, jako nepřijde mi, že by se třpitil. Na pleti vypadá jako matně, tak já nevím. Ale je fakt úžasný. Nejlepší bronzer, který mi sedí pod stínem. Ten tmavší zase v létě. Tu mám pudr od Essence, All About Matte, je to tady tenhle ten klasický bílej a já ho používám teda přes oči a pod oči. Jo, prostě tady ta klasika. Je jemňoučkej, je tak nádherně jemňoučce namletej, že prostě to krásně zmatní a přitom to má takový jemný úplně pod těma očima. Nevypadá to, že byste si tam nanesli tunu pudru. Takže je takový jako neviditelný, je pěkný i přes celý obličej, takže určitě doporučím tady tenhle ten odstín říkat, nemusím, je bílej. Skvělá tvářenka od Alverde, už mám i druhou, ale tady ta je ještě oblíbenější, je taková fialovo-růžová, dejme tomu, taková mauve-růžová, jo. Já jsem tady o té tvářence mluvila už asi tisíckrát, mám pocit. Jo, kdykoliv jsem o ní mluvila, jsem říkala jako, jo, nepráší, skvěle se blendí, krásná barva. Nevím, jestli mám dneska dneska ne. Ale je prostě nádherná, jo. Takže doporučím tyhle tvářenky, určitě zkuste, protože jsou asi nejlepší, který mám. Fakt bezva. A i ten obal se mi hrozně líbí. Ale kdyby byl ještě třeba černý nebo i bílej, tak top. Pak tu mám dvě řasenky. Jedna je od Essence Lash Princess Mascara. Má úplně uchvatný obal, jako nejhezčí, co jsem kdy jako u řasenky měla. Tady má takový šněrování, tady má srdíčko, jo, tady má takovou eiffelovku. Prdla je eiffelovku, to je nějaký zip. To vypadá jako eiffelovka. A má i super kartáček, časy s ní vypadají vážně úžasně. Pořád jsem tu recenzi nenapsala, že jo. Takže takovýhle má kartáčkový zahnutý. Časy s ní vypadají nějak takhle a můžete vidět jako asi skoro ve všech líčeních, co teďka poslední dobu mám, používám tady tuhletu řasenku. Protože je vážně super. Pak a druhá řasenka je teda od Umi, je Wow False Lash Effect Mascara. Je to tady ta žlutá, výrazná,
výrazná obalem, ale jinak jenom je černá a má takový uzoučkej kartáček s takovými těma klasickými štětníkama, není taková ta silikonová. Ale krásně řasy prodloužila, zahustila, neslipovala a už mám dvě schovala, jsem si ji schovávala, jakože je fakt dobrá, že si ji znova koupím. A koupím, protože ta mě vyhovovala. Taky doporučuji. Rozjasňovač, který jsem tenhle rok používala asi nejvíc, je tady ten od Elfu, od stínu Pink Diamonds. Je to krásně růžovoučkej, perleťovej rozjasňovač, je zapečený teda. A podívejte, jak se krásně leskne. Tady ho mám. Boží, nádhera. Krásný. A sedí mi pleti, takže můžete vidět, tu ho mám. A teď už se připadá taková umaštěná po celý dní. Tak to mám černý linky, gelový. Jsou teda taky od Umy a v odstínu black. Jsou fakt jako black, vidíte, že ty jsou fakt krásně pigmentovaný, dobře se s nima kreslí, vydrží poměrně dlouho teda. A ty... Vy víte, co chci říct. Ty taky doporučím. Jsou dobrý. Tak. Už se dostáváme ke konci, jo? Mám tu gel na obočí, on je to teda jako průhledná řasenka, je od Miss Sporty. Byla průhledná, teď už ne, protože jak si prostě to obočí vždycky přejíždím, tak už se tam dostal takový ten pudr a tyjo, ta konzistence vevnitř je taková hodně vtipná. Jo, jinak kartáček to má obyčejný, jo, prostě takhle, jo, přejedu. Viděli jste mě to používat v každém líčení, protože bez toho neodejdu. A to obočí s ním fakt dobře drží, zafixuje ho na celý den, nemele se, drží tam, kde je, od rána do večera. Pak moje nejoblíbenější rtěnka je 01 Lila Romantika od Gabriely Salvete. To balení je takový hodně pofidérní, protože se to hned poškrábí, je to takový jako působí to lacině, přitom jako ta rtěnka stála stovku a my mám i levnější rtěnky, třeba ty od Essence a ty prostě obalama jsou mnohem lepší než tohle. Ale je to takováhle krásná fialková barva. Už jsem o tom taky mluvila asi tisíckrát, prostě nejúžasnější rtěnka, kterou jsem kdy měla. Je krásně krémová, hydratační, ta barva mi prostě sedí a je the best. Jo, takhle, tady ta Dolcheza. Dál tu mám od Sally Hen... Už se mi plete jazyk, už tu sedím dlouho. Je to lak od Sally Hansen. A je to na růst nechtů a posílení. Musím říct, že to vážně funguje. Takhle to vypadá. A ty nechty se vážně zpevní. A i rychle mi přijde, že jako rostly. Nevím. A používám ho teda jako podkladovou bázi pod každý lak. Ten taky je super. No asi poslední kosmetická. Ne, ještě ne poslední. Ještě možná dvě, tři. Ještě jsou tu jedny linky a ty jsou od Zoevy, ty jsem používala asi celý rok a jsou to asi nejlepší linky v Peru, co jsem prostě měla. Všechny se vždycky zlomí, ale tohle kreslí pořád a je to dobrý. Jsou krásně tenoučký a i když se ten hrot vlastně ohýbá, tak je pořád dobrý a drží a kreslí se s ním pořád stejně dobře a jsou krásně černý a jo. Tohle mám od rána a drží. Nic se mi nerozmazalo. Pak nesměla tu chybět aspoň jedna paletka a já vybrala tady tu od Mua, je tu mrkací, a je to High Definition Supermodel Eyes paletka. Má takhle dvě patra. První patro. Jsou tady tyhle ty barvičky. Nejčastěji jsem používala teda tu šedou černou, které jsou boží. A pak i tady ty fialové barvičky, tady tu šedou, světlou, tady tu hnědou asi nejvíc jako podklad. A
druhý patro, tam jsem teda ty barvičky moc jako nepoužívala. Tam jsou totiž i takhle ty tvářenky. Tvářenky jo, ale ten bronzer je šílený, protože je strašně oranžový a spitkatý, takže to jako bronzer určitě ne, ale tvářenky jsou fajn. A tady ty stíny jsem taky párka použila, jsou super. Ale tady to první patro je pro mě asi nejpoužívatelnější. Nejpoužívanější. Je toho moc. Poslední tři věci, yes. Takže mám tady tady ten antiperspirant, jako takový, jo, z toho vždycky něco vyleze. Je to skvělý antiperspirant, krásně voní, dlouho voní a nevím, kopocení to úplně nezabraňuje, ale aspoň prostě nesmrdí to, jo. Takže ten určitě doporučuji, ten je super. Jo, na leto, bezvadnej, teďka v letě zase, teďka v zimě, zase nepotřebuju tak skvělý, takže si ho schovávám na leto zase. No a mám tu poslední paštětce, se všeho, co jsem tu měla naházenýho, už mám vyschlo v krku. A jeden je L Small Stipple Brush, který používám na tvářenku a jako tvářenka se mi nikdy nenášela líp a dobře se to s ní vždycky rozblendí. A druhý je na bronzer, který používám na bronzer a je od Ebelinu. A je úplně krásný, jemňoučkej a dobře se s ním konturuje. Že oba dva jsou úžasný a jemňoučky. No a konečně jsme se dostali na konec, bylo toho docela dost a už jsem z toho úplně unavená, takže si půjdu dělat jídlo a půjdu si pustit asi seriál Pretty Little Liars, co já vím. Tohle teda všechno asi nejoblíbenější věci, které jsem v roce 2014 používala. Řekněte mi ještě tak, co byly vaše oblíbenci za rok 2014, co vás nejvíc jako nadchlo. A já se vám těším zase u dalšího videa, mějte se krásně a ahoj!